Vážení přátelé, vítám vás u svého dalšího videa. S vámi Jakub Zíba a dneska vám řeknu, jak se dostat do Ruska a případně jak se dostat do Ruska dlouhodobě. Před samotnou cestou do Ruska je potřebné získat vízum. Víza existují různé. Pracovní, studijní, soukromá, turistická a další druhy víz. Ty pak se dělí na jednostupové, dvoustupové a vícestupové. Veškeré druhy víz se vydávají ve standardní době. To znamená, expresní podání je vyřízeno od 3 dnů a standardní podání je do 7 až 12 dnů, to záleží na druhu víza. Kvůli Evropské unii jsou nyní ruská víza dražší. Ceny se pohybují v řádech tisíců korun. Vízum si lze vyřídit v ruském vízovém centru v Praze. Vízová centra v ostatních městech, jako je Brno, jsou nyní zavřená. Odkaz na vízové centrum najdete v popisku videa. Ještě před získáním víza je ovšem nutné obdržet pozvání. Pozvání vystavuje občan Ruské federace, firma, univerzita či turistická firma. Záleží, s jakým účelem jedete do Ruska. Také je nutné si vyřídit cestovní pojištění. Obyčejně zdravotní pojišťovny nabízí pro své pojištěnce různé slevy. Pojištění pak musí platit v Rusku na dobu plánovaného pobytu. Existují také firmy, které tohle za vás všechno můžou vyřešit. Určitě na internetu najdete. Já tady nechci zmiňovat žádnou firmu, protože s nimi nemám žádnou osobní zkušenost a nemůžu tedy garantovat serióznost či jejich kvalitu. A jak se tedy do Ruska dostat? Dnes kvůli západním sankcím do Ruska žádná letadla ze zemí EU nelétají. Pokud tedy chcete využít pouze leteckého spojení, je tedy nutné letět přes nějakou zemi mimo Evropskou unii. České republiky a ze Slovenska jsou pravděpodobně nejpohodlnější tři následující varianty. První možnost je letět přes Srbsko se společností Air Serbia. Cena za letenku z Prahy do Moskvy tam i zpět stojí přibližně 32 850 korun. Pro Slováky je zřejmě lepší přijet do Vídně a odtud následně letět do Moskvy. V takom případě by letenka tam i zpět stála přibližně 1074 euro. Další možností je letět přes Turecko se společností Turkish Airlines. I toto je však bohužel drahá varianta. Z Prahy do Moskvy se zpáteční letenky pohybují okolo 29 800 korun. Z Vídně do Moskvy by byla cena přibližně 1116 euro. Z Turecka do Ruska je pak také možné letět s Aeroflotem. Cena ovšem nebude o tolik nižší. Letecky se tedy jedná o nejpohodlnější formu cestování, ale bohužel také velice drahou, což asi nebude pro většinu lidí dostupné. Obdobně lze létat také přes jiné země, například Arabské Emiráty, Egypt nebo Arménii. Cestu však lze také nakombinovat. Část letět a část jet autobusem. Velice pohodlné je cestování přes Estonsko. Letecky z Prahy do Tallinu s přestupem ve Varšavě cesta vyjde přibližně na 5000 korun tam i zpět. Následně v Tallinu nasednete na autobus společnosti Lux Express, který vás doveze až do Petrohradu. Autobus tam i zpět stojí přibližně 1840 korun, neboli 79 euro. Celkově se tedy z Prahy do Petrohradu touto cestou tam i zpět dostanete za necelých 7000 korun. Tento způsob přepravy bude ovšem od léta na 2 až 3 roky nedostupný. A to kvůli opravě mostu, který je zároveň i hraničním přechodem. Zatím není jasné, odkdy konkrétně a bude-li nějaká náhradní cesta. O tom bych vás potom informoval. Pěkné video také nahrál Jan Buzek na kanálu Zakázané vzdělání, kde hovoří o cestování do Ruska přes Kaliningrad a také o tom, jak si založit ruskou platební kartu. Odkaz na toto video najdete v popisku pod mým videem. Mnozí mi také píšou, jak se dostat do Ruska trvale. Co se týká přestěhování do Ruska, tak to je velice těžké již kvůli zmiňovanému vízu, které je časově omezené, a prodlužovat zde pouze některé druhy víz. Nejjednodušší způsob je začít studovat na ruské univerzitě, což ale pro již pracující lidi není vhodná varianta. Cizinec může pracovat, ale pouze v ty dny, kdy nemá výuku. Další způsob je odjet za prací. Práci je ovšem nutné získat předem, protože zaměstnavatel vydává pozvání, které je nutné k získání pracovního víza. Asi by bylo možné do Ruska přijet jako turista, domluvit si práci a následně přijet znovu i za prací. Známý portál s nabídkami prací například hh.ru. Také doplním, že je potřeba umět rusky a ideálně mít vysokoškolské vzdělání. Co se týká povolení k dočasnému pobytu ve smyslu razítka v pasu, opět nejdříve musíte být v Rusku a mít platné vízum. Následně obdržet kvótu nebo splnit jiné zákonné podmínky pro získání dočasného pobytu. Například mít rodinu v Rusku nebo studovat. Povolení k trvalému pobytu se pak dostává na základě povolení k dočasnému pobytu. Ruské zákony jsou v tomto ohledu velice přísné. Odjet do Ruska tedy v uvozovkách jen tak není bohužel možné. To bude pro dnešek vše a doufám, že jsem odpověděl na vaše časté dotazy.
Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a sdílejte. Na ulici už začíná být pěkné počasí, proto se v dalším videu podíváme po ulicích Volgogradu a podíváme se na různé památky. Děkuji za zhlédnutí a brzy na viděnou.